No, mě tam furt. Debila. Napíš tam kartu. Rumi, tvoje? Ne, no, to je na brusle, já nevím. Kaňka. Máš kurva už zas. Tome? Počkej, ty to do pena. Dneska jsme měli poradu a řekli jsme si, že jeden zápas tam prostě urveme a uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli samozřejmě oba dva ty zápasy, ale bude to nesmírně těžké, ale zase si myslím, že kdo jiný může na Spartě vyhrát než my, no, protože jsme tam vlastně vyhráli oba dva zápasy, takže myslíme si, že můžeme hodně potrápit a Sparta bude mít určitě respekt. Ano, že loni vlastně jsme hráli těch zápasů 6 a těch sil nám moc nezbylo, ale letos si myslím, že to předkolo bylo jednoznačně výhodou, protože jsme to sfoukli ve 3 zápasech a já si myslím, že jsme rozehraní, dokázali jsme si, že na to máme, že to umíme hrát a Sparta vlastně prohrála 3 zápasy poslední v základní části, takže myslím si, že to by taky mohlo hrát do našich karet a budou takový očekávání, no, než to my prostě víme, že na to máme a že tam můžeme něco vyhrát, takže jsme určitě odpočatí a sil budeme mít hodně.